Čím zdravím, já vás vítám u mého videa. A v tomhle videu bych vám chtěl říct něco o tom, co můžete dělat špatně, pokud se snažíte nabrat svaly, ale nejde vám to. Takže první nejčastější chybou je to, že cvičíte s moc malýma váhama. Prostě, nevím, dáte třeba na tlaky 30 kg, dáte je třeba 5x. A vy to cvičíte třeba jenom s 20 nebo s 15 a jedíte to po 30 opakování. A prostě furt vysoký opakování nízký váhy. To spíš jakoby snižujete množství tuku, než nabíráte svalovou hmotu. Takže tohle je první nejčastější chyba. Pak jako druhou nejčastější chybou je, že se nesoustředíte při tom, když to cvičíte. Prostě cvičíte, já to budu přirovnávat tím tlaku, protože to je nejúzbytnější cvik. Takže to prostě cvičíte a myslíte na něco jiného. Nesoustředíte se prostě na tu kontrakci těch svalů prostě. Jo? Že kde vám to zabírá prostě, tak abyste to co nejvíc protnuli. Jo, jezdíte to třeba i blbě. Jo, takže tohle je taky asi na nejčastější chyb. Pak jako třetí je, že prostě nemáte dostatek živin. Prostě snažíte se nabrat svaly, ale nezvýšíte množství bílkovin, nezvýšíte prostě množství přijímaní prostě živin. Jo. No, takže jako vy cvičíte sice, ale to tělo nemá z čeho budovat. Nemá z čeho budovat ty svaly. To se taky setká, cvičí třeba rok a diví se, že mu to nejde nahoru. Ale přitom je furt to stejný. Tak je asi jasný, že když se snažím nabrat, tak musím trošku i přidat něco do toho jídla. No, pak jako čtvrtá chyba je, že... Takže jako další chyba je, že neposouváte své hranice. Prostě cvičíte a řeknete si, já udělám teď 10 opakování, uděláte 10 opakování, řeknete si, jo, teď už přestanu. Hodíte čínky vozem, stačí. To je špatně. Vy musíte prostě cvičit do té doby, ne dokud vy chcete přestat, ale dokud už nemůžete. Prostě posouvat ty své hranice a ono má pak to tělo zapotřebí, si myslí, jako že prostě potřebujete ty svaly, tak díky tomu vlastně je začne budovat, jo, protože vidí, že to prostě nestačí, ne? Že třeba mít i sparring, třeba už ten, že třeba při 10 byste chtěli přestat, že jo, vy dáte 3 a ten 4. už nemůžete, ten dáte do půlky, tak on vám trošičku pomalečku pomůže. A tadyhle ty právě, že těch 10 nebudujete svaly, ty poslední 3, který už nemůžete, ty budou svaly. Ty 3 poslední prostě pohyby budou svaly, jo. Takže pak jako další je, že tomu nevěnujete dostatek času. Prostě, že jdete na trénink a prostě, jo, za půl hodiny musím jít. To je taky špatně, prostě si řeknete. Nedáte ten trénink nějak jakoby, že byste ty svaly prostě už necítili, že prostě už vidíte, že nemůžete, ale prostě to dáte, že musíte někam jít. Musíte si na to najít nějaký čas vynahradit, jo. Prostě obětovat nějaký tomu čas, když chcete nabrat ty svaly, jo. Prostě jídelníček mít, dobrý trénink a pak by to mělo jít nahoru. Jako. Pak nevidím žádný problém, když budete splňovat tadyhle z těch pár jakoby blbostí, jo, tak jako naberete nějaký to kilo sem, nějaký to kilo tam. Jo. No, takže tadyhle to je takový rychlý video, tohle by bylo všechno, co bych vám k tomu chtěl říct. Díky moc za sledování, nezapomeňte dát odběr a like a uvidíme se příště. Ich bin nicht mehr so gut, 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 ich bin n